Ahoj, jmenuji se Klára a zima je mým oblíbeným ročním obdobím. Když na svahu rozhodují momenty a každý detail musí sedět, chce to být hodně v pohodě, v teple a suchu. Vše sebou a kolem skvělý tým. To pak i slunce svítí mnohem víc. Ať se vám líbí zima, oblečení Northfinder.